Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Outlaws Warhammer 2 a z našeho let's play za Skaveny. 142. kolo. A rituál snad teďka už dokončíme bez problémů, všechny armády byly poraženy. No ještě na nás někdo může seslat takovou tu zaplacenou armádu, to se stát může, ale to se snad už nestane, doufám. To mě nenapadlo, ono se to fakt může stát ještě. Ale seslali na nás vznešení elfové, no můžou na nás seslat temní elfové, to je fakt. Krize lojality odvrácena, super. Kolik má? 3? Ok, tak to úplně odvrácený není teda. Úplně teda jako nevidím odvráceně. Bych si to dokázal představit lepší. Zas tak lojální není chlapec. Ale budiš. S tebou se vrátíme na hadí pobřeží. My jsme tam zase zabydli. V džungli. Bylinky můžeme postavit. Budeme stavět, možná stavět nebudeme. Hele, minus 1 potraviny. Tak jsem měl, já myslím, že mám 0. Ale já jsem to blbě spočítal, protože bychom vlastně získali sídlo. Jo, my jsme získali sídlo, ty jsou takové jeskyně právě. To, ty počty tam úplně jako neseděly. Tak, kvík se dostane semhlec. My potřebujeme kamhlec. Semhlec nebo kamhlec? Semhlec potřebujeme, abychom... Ne, my potřebujeme semhlec, laboratoř. Ohavnost pekelné jávy. Jámy. Tady potřebujeme. No tady taky bychom mohli... Dva regimenty můžeme naverbovat. Jedním by mohl být... Jedno kolo zhouby asi nepostavíme. Ale mě nemůžeme. Můžeme? Můžeme, nemáme peníze. Můžeme, ale nemáme peníze. Kolik nám chybí? 58 peněz. 58 peněz. 58. To je super. Bych mohl zrušit stavbu. Teoreticky jsou takové jeskyně úplně nepotřebuju, co? Tím pádem bychom mohli postavit tohle, kolo z houby. A kolo z houby mám i tady, ne? Ale nemám tady kolo z houby. No nemám ještě. Ulala, a co tady stavím? Jo. Tady stavíme tohle. Tomuhle jsme přidali jakože armádu. Morfifika necháme tak jakože doplňkovýho. Takže co? Kolo z houby, anebo... Kadidelnice, nositele kadidelnic z řad morových mnichů. Těžce zranějící zuřivost, zbraní pro... Dáme si kolo. To jsou všechny naše prachy skoro teda. A jdeme do zlatých chrámové uličky. Tak, verbovat nemůžeme samozřejmě v tomhle postavení. Já se ujišťuju, kdyby náhodou. Hele ty, Masterful of Masters, ty bys mohl tady pozbírat ty poklady. A my jsi taky mohl hejbat trošku rychlejc, tak výborně. Kde máme toho druhého? No, tady máme druhého joudu, ale tady máme třetího joudu. Tady myslím, že někde. Jo. No, ten má zadáno sice, ale tomu to dáme rovnou. Nebo ne, necháme mu takhle, protože já s ním pak chci ještě hejbat. Takže takhle a to je všechno. Dvě kola zbývají. Tady máme 10 000 a tady jsou ztráty. Tam se mi moc nechce s tou armádou, aby zase zbytečně... Co tady ještě naverbujeme? Něco tady naverbujeme, pak uvidíme. No každopádně teďka ale jdeme dál.
S chalty tomu jsme v celkem pozádu. Bude to chtít. A je, on už vyhlásil rituál, jo. Zase další. Do prkínka. Co se stane, když to dřív udělají? Končí hra, prohrávám, je konec. A nebo můžeme pokračovat dál. Intervence temných elfů. To by nebylo špatný udělat naši intervenci taky, že jo? Ale my na to nemáme prašule. Máme levný prašule. Z jednotek nízké kvality, no tak to jsou všechny jednotky, ale Skavenů. No máme prašule. Nebo budeme mít prašule teďka. A je. 10 000. Tady jsou ještě dva poklady, takže zajedeme asi takhle. A můžeme zadat takhle. Co tady dělá ten klan Morvárana? Obléhá sídlo. Jsou šikovný krysy. Na tlakvu by to chtělo zautočit. Jo, tlakva je zajímavým cílem pro nás. Tentokrát my máme docela Lotern. My nejsme ve válce, co? S Loternem. Ale ne, to jsem chtěl, tohle jsem chtěl. Ne, my jsme ve válce s Loternem. OK. To znamená, že nám to úplně vadit nebude. Oni jsou první, oni jsou na prvním místě. Ale musíme nějakým způsobem zastavit. 10 000, to se mi zdá jako overkill, ty bláho, ale... Ale proč ne, že? Uděláme to. Udělali jsme to! Trošku bláznivé asi, ale... Peníze nám naštěstí zbyly. Koupíme si ohavnost z pekelné jámy. Kolik ono to má života? 9 000. To je něco jak ten... stromák, ne? Bude něco podobného. Má to ale malou zbroj teda. Tak, to je jedna věc a pak bych chtěl to kolo pro armádu kvíkovů. To by nebylo špatný. To by nebylo vůbec špatný. Už tak to bude drahý docela, ale... Garerova armáda bude chtít ještě podpořit. Přemýšlím, co s touhle armádou, jestli nějak se zbavit. No tohle se zbavovat nemá cenu, to je 11 zlaťáků, to mi na tom neušetřím, že jo. To neušetřím, tyjo, nic. Ten má dojezd. 5 000, jsem si nevšiml, jak to vypadá, ten poklad. Ani, ani. Necháme tě tady bejt. A ještě s někým, s tebou můžu se hejbat. S tebou se ale hejbat asi nebudu, kamaráde můj. Milej zlatej boubelatej. Zatím zůstáváme tam, kde zůstáváme. Tohle by nebylo špatný, protože bychom mohli použít, mít novýho zabijáka. Jo. Dobrý, my můžeme mít ještě někoho? Nemůžeme právě, tak to by se docela hodilo v tom případě. Dobře, a Teotikva... Nákaza veřejný pořádek, já bych spíš potřeboval asi něco trošku taky ekonomického. To tady ale máme, tady už je pak jenom neposkvrnění, což je trošku kontraproduktivní dělat ty dvě věci. Plus ještě tohle teda, to bylo fakt stupidní. A hodilo by se... Tohle to... Máme zde něco jako, že minus 1% na udržování jednotek, nebo něco takového nemáme, co? Tohle je snad jediná budova, která by nám ještě mohla pomoct v rámci ekonomiky, protože přidává
15 balíků z léčivých rostlin, které obchodujeme. Tady jinak nic. Tady bychom mohli teda ještě 80 peněz přijmout. 80 peněz je paradoxně nějakých 7 regimentů otroků. Což je docela dost ve výsledku, ale... Ne dost. Je to celkem dost, ale ne dost, paradoxně. Protože 7 regimentů otroků, a je to postavíme. V podstatě nic neudělá. Nic, hele, kamaráde, ty tady nic nebudeš dělat. Ty budeš čekat. Tak. Kvík získává vlastnost verbíř. Philip Billings, odhalený pokus o přepadení, se nás pokusil přepadnout. Která z těch budov ještě je chaotit? Nachaotit? Mám nějaký pocit, ta zlatá věž určitě, ale ještě něco dalšího. Co bude naším cílem? Zlatá věž bude naším... dokončili jsme rituál. Skvěle. And so construction began on a device to dominate the vortex. Warp stone enhanced lumber was required. And the gnawing of rats provided it. The Grey Seer was pleased and raced back to Skavenblight to report on his accomplishment. No paráda. Level 40. Kde? Jo, tady. Okay. Znovu věrný. 5. Paráda. Už je zase šikovnej. Rituál dokončen. A vyvinuli jsme ještě techno. Co jsem to vyvíjel? Náklady na udržování. Super, ale stejně jsme minus 500. Udržovací náklady vojska 11 000. A to jsem nepostavil tohle ještě ani. Oni se postavili totiž jen tyhle ty srandy. To je to. A já budu muset odstranit krysy. Protože jinak jsme bez peněz. 2500, to je hezký. Určitě. A tady těch 10 000 musíme vzít. A tady ještě něco. A tady ještě něco. Dobře, 3 poklady tady máme. Takže minimálně 10 000 zajištěno. Možná budeme muset změnit asi příkazy, ne? Ve městech. Co tady máme za příkaz? Generované potraviny, daňová sazba, OK. Zde máme náklady na verbování minus 5%. My teďka už verbovat nebudeme, to znamená, že dáme... Nic nedáme. My jsme spíš potřebovali... Počkej, to je otázka. 720 příjem. 2000 příjem. To znamená, když my to prohodíme, tady dáme cokoliv jiného a zrušíme minus 30 daňová sazba, tak budeme mít daleko víc peněz než z tohohle, kde dáme zpátky ty potraviny a máme za to 2 generované potraviny. Takže my to dáme takhle. A tady dáme něco jiného. Náklady na verbování, náklady na stavbu pro všechny budovy. Určitě tohle kvůli těm velkým budovám, který budeme stavět. Tak. To samé bychom mohli udělat tady. Tahle provincie 1367. Ne, tahle má víc. To znamená, počkej, jestli to máme tady. Tady máme potraviny. Tady máme potraviny. I tady máme potraviny, tak... To neprohodíme už, ale takhle to bude dobrý, to by nám myslím, že mělo udělat docela zajímavý rozdíl. Odklikneme. Ahoj, hoj. To je nějaký pomalej tenhle parchant oproti tomu.
tomu druhýmu. Okay. Tak. Super, super, super. Stavět tady nic nebudeme. Ty verbuješ dvě kola. Kolik on stojí? 347. No, jaký to udělá rozdíl? Minus 30%. Daňová sazba. Kolik je daně? Daně krát 70%. To bychom měli mít docela slušně příjemné. 30% ještě navíc. To by mělo být docela dobrý. Nepokryje to teda úplně všechno, ale nebudeme tak brutálně v mínusu. Potom ještě. Protože se ještě, tady už nic, ale tohle je dalších 347 do mínusu, takže bychom byli nějakých minus 900 a já myslím, že budeme ve výsledku nějak minus 300 něco. Takže to by mohlo být fajn a pravděpodobně asi někoho vykopneme v rámci, nebo jednotky nějaký vykopneme. Asi vykopneme tvoje jednotky. Ale my to objedeme tady a vrátíme se zpátky. Tohle si samozřejmě musíme nechat. Trojkový si necháme a ty dvojkový vykopneme, no, co se dá dělat? Naplníme tuhle armádu a máme další jakoby doplňkovou armádu. 1, 2, 3. Máme dvě velké armády, je to všechno. Tři ještě tuhle tu máme. OK. Jo, počkej, ty nejsi ve městě. Aha, já myslím, že ve městě, on není ve městě. Dobře, technologie. Zkušenosti pro jednotky, vrhače, kulometače, něco ekonomického nemáme tady. Náklady na verbování hrdiny, náklady pro vedení akce, síla zbraní, ohovnost pekelné jámy, to není špatný, to je veřejný pořádek. Co nám odemkne tuhle? 10 pro morové mnichy, nákaza. Tohle nám odemkne zbroj, havěť, šlechtic při naverbování, zkrácení doby nabíjení. A tohle nám požaduje budovu chaotitový reaktor. OK, tady máme nějaký ekonomický věci, daňová sazba plus 5%, to je snad jediná ekonomika, která tady už bývá v těch technologiích. To je blbé. Odemkneme tohle. A my můžeme další... sakra, my můžeme další rituál. Já jsem chtěl tu válku s Tlakvou teďka. To taky není dobrý, ale ten rituál zase. Já potřebuji ještě prohodit jednotky, ještě ne. Budou další síly chaosu na nás proudit. Ne, proč mě přihazuješ na Ingmira? Já nechci, mě Ingmir nezajímá. Má hezkýho draka, ale. Hele, počkej, to jsou naši. To jsou naši. Oni prohráli? Evidentně asi jo. Sakra. Prostě mě trošku mrzí, že... Jo, člověk zaplatí 10 litrů. Prohráli. Ale nějakým způsobem nás to neinformuje nějak výrazně. Jsme první díky té intervenci. Nám vyhlašou válku, parchanti. OK, tak jo. Co jaký vyhlašování války, jakože bodničem, protože jsme stejně na jiných kontinentech v podstatě. Jak to zrychlený, tak to ten zvon tam. A proveď rituál, OK. Nová mise, Citadela soumraku, obsaďte to místo. To je kde, pro boha? Tady, jo. Sem bychom se taky mohli přesunout, když jsme s nima ve válce. A navíc jsou tady naši sousedi, takže jako by jaký nebyl marný, hele. Ale oni jsou silní, ne? Kolik, jakou mají sílu? Nejsou silní. 20. Jaká je tady obrana?
Strasi, Hux, Lansax, jak... Kolik mají sídel? 4, jo, tady mají ještě další sídla. Oni mají hodně sídel. Jo, jako, myslím si, že mají docela dost sídel, hele. Jako jedna armáda asi úplně stačit nebude. A přemýšlím, jestli se nevykašlat na rituál a nejít prostě po sídlech teďka. Je dilema. Tak drahá armáda zaplacená. A stejně jsme nedokázali je úplně zastavit nebo zabít. A to tam byly dvě armády velký. A heleme se, jsme v plusu. No bylo to zhruba za těch 600, jak jsem to počítal. A teďka bude 347 mínus ještě, takže budeme v nějakých cca 300 v mínusu. Takže jsem to tak nějak zhruba odhadl dobře. Jop. Hoši z pestilenců. Nechcete se nějak zkamarádit víc? Kde jste, pánové? Jste pátí. Stahy se zlepšují. No ty konfederaci nepůjdou, jsou pátý, ale proč by šli do konfederace, že to je blbost. Škoda, že nemůžu obchodovat s tím, ale... Tady je to zabitý jinak. Tady to jinak zabitý. Tak teď otázka. Rituál... Ahoj. Rituál nebo... Nebo jít s armádama proti těmhle vznešeným elfům. My máme 2200, to znamená tady má 3300. To bude mít docela rychle za chvilku. Ještě kolo musíme minimálně stejně počkat, protože Kvík ještě nemá ohavnost. Tebe necháme v Jyoteku. S Kvíkem půjdeme sem. Zabereme zlatou věž. Zlatlan je součástí čeho? Zlatý věže. Na Huntl a Quexotl, dobře. Zatlačíme na tlaku prostě. Ještě zatlačíme na tlaku, tlakva je 15. Nějakou armádu mít bude. Problém je, že to bude proti tlakvě bolet hodně. Jsou to ještěři, ale to se nedá co nic dělat. Takže tak, tohle je hezký. Tohle je taky hezký. Tohle mě tak neláká. Tohle je fajn. Tohle není špatný, ale budeme sázet teďka na naší ohavnost z pekelné jámy. A proč mám sakra minus dva potraviny? What the hell? Minus dva potraviny. Dvě potraviny za dvě potraviny? To stavíme, co tady jenom chaotit mi to dá? Okej, okay, tady něco. Krotitel exotických zvířat, to bychom mohli taky, to by nám přidá obchod nějaký, aspoň trošku. Co jinýho totiž tady taky, že jo. Leda obranu ještě přidat. Stejně malá obrana takového sídla nám úplně nepomůže. Takže... Koupíme tohle. Tak. Nechci, jdeme dál. Je to stejně přesune, jasně. Přesouvej. Mi dorazí tu moji armádu. Dorazil v obě armády dokonce. Wow. Jo.
tak je vidět, že ty intervence k něčemu jako fakt skutečně jsou. A zase na druhou stranu asi je blbý očekávat, že takováhle jakože počítačem řízená intervence něco zmůže, jakoby něco významného. Jediný vlastně, co zmohlo, bylo, že výrazně oslabilo tohle sto, tu frakci, ale těch hrdinů on tady má strašně moc. To znamená, kdyby my bychom tam teďka poslali naše hlavní armády, tak bychom byli schopni to dorazit, což jako by šlo. Hele, achievement, nesnášenlivec, co to je? Při hře za Skaven na verbu hovno z pekelné jámy. OK. Takže Kvíková armáda je skoro připravená. Jo, minus 600 a něco. Já myslím, že to je necelých 600, ono to je skoro 700 už. Je skoro připravená, já jsem chtěl naverbovat ještě něco, ale to asi pravděpodobně už nebude možné s těmahle finančníma prostředkama. Klesli jsme dokonce i na zásobách jídla, to není hezké. Nemůžeme klesnout moc více. Jo. Tak, jeď si pro poklad. Ty jsi kde? Tady jsi. Jo, super, to je hezký. Další poklad. A my společně s Bastiánem zautočíme pak na Zlatou věž. Ta obrana tam není nějak velká, to bude snad Bastiladon, sakra, kopínici na chladnokrevných, ale tady to slabí, tak to snad uděláme automaticky, uvidíme, snad o to nic nepřijdeme. A pak se pustíme do těch dalších, počkej, nemá to ty hradby? Vypadá to, že jako asi ne. Tak, ofenzívu bychom mohli vést i s Garerem, ale tomu chybí dva regimenty, to není dobrý. Pomoc by mohl Morfik, ale to, tím pádem bychom přišli o tady nějakou jakous takous ochranu. A to se mi nelíbit. Já ho pošlu pro poklad sem. Nemůžeš se jako nalodit? A může se nalodit takhle. Dobře. Okay. Tady bude pak problém, že se otevře tohlensto. Takováhle Pandořina skřínka Orionových lučišníků a Karakzornu. Uvidíme. Uvidíme. Ten útok na znešený elfy na západě sice vypadá docela lákavě, ale úplně se mi jako nechce dělit síly ještě na jiný kontinent. To jsme viděli za ještěry, jak to dopadlo. Ne moc dobře. Hele, to je super. Ale to nám teďka nějak nepomůže, protože mluví o Karaku osmi vrcholků, že je jeho. Ale počkej, my asi vyhlásíme prvé válku třeba. Budeme správní diplomaté, vyhlásíme prvé válku. Vyhlásit válku. Tak. Jejich spojenci, oni mají za spojence Orionově lučišníky? What the hell? OK.
jak jsou silní Orionovi lučišníci? 20, a to je dobrý. Mají jenom jedno sídlo. To by mohlo být rychlý. Ve výsledku. Já jenom doufám, že on tam fakt je v rámci toho útoku. Hele, doufat můžu vždycky, ale radši si to uložím, protože známe tuhle hru už. Minimálně v těchto ohledech, takže útok na zlatou věž. Jo, dobrý. Hele, jedno kolo. Ale my to zničíme asi rovnou, automaticky. Ztráty 32, to je krásný. 8 mídla, ano, Quick vyhrává, Quick vždy vyhrává. Ano. Obsadíme. Jenom takhle za jedna. Já jsem si nikdy nevšiml, jestli to ovlivňuje ten postih za dobití, ale neovlivňuje. Dobře, nevadí. Ale ta provincie má dobrý pořádek, tam by to mohlo vydržet nějakou dobu. Ano, velké vítězství. 40, ten maximální level není, že jo? Okay. Myší koumák. Z tebe taky musím udělat agenta trošku, protože ty jsi jinak neschopnej, kamaráde, ty furt umíráš a nechci, aby tě furt zabíjeli, takže... co ty máš už? Ty máš hodně těch zlobrů, nebo spíš lidožroutů a máš koulometače, takže podpoříme tohle. Tohle podpoříme, tak. Jo. Ono by to chtělo taky trošku asi... To jsem dělal už, asi jsem to dělal, co? Bastiánovi jsem ale určitě nedával něco zajímavějšího. On tady nic moc zajímavého není, on má základní zbroj, což je určitě lepší mu něco dát. Sesílající posílení. Zbroj 4, zbroj při obraně. On je válečný, on bude bojovat hodně, tak mu dáme zbroj a zbroj kolem, ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu, super, hele, tomu dáme, talisman nějaký, ochranné kouzlo, 15%, nebo opálivý amun. Odolnost vůči zranění, na to budu zapomínat, dáme radši tohle, to je jednodušší. Skavenský odvar, sesílající spojenec, útok zblízka zranění způsobené minus 30 zbroj. To bychom mohli dát na morový ty mnichy, ale žádný on nemá. Nezlomný, to by mohlo být dobrý. Doplňujeme bojovníkům zdraví, hele, regenerace, no prosím. Že bychom mu dali ohnivou kouli radši. Dáme mu to zdraví pro lido. Žrouty pro zlobry a velení proti trpaslíkům. Síla zbraně při boji proti štěřím lidem. Ano, prosím, pěkně, děkuji. Šance, že najde magický předmět, proč ne? Při boji proti lidem, to se mi nějak nehodí. Rychlost pohybu po kampani, náklady na verbování, co jsem měl teďka někomu dát asi. Velení minus 5, to fakt nechci, takže to je všechno, asi tohle, co to dáme. Tak, dobře. To víš, že seš největší válečník. Tak. A to je asi všechno, ne? Ještě Garer má nějaký bodík. Garere. Taky zlobry asi podpoříme, že jo. Určitě. Jasně, určitě zlobry podpoříme teďka ještě. Tu armádu potřebuješ podpořit, tak. A ty mi pojedeš pro poklad. Co z toho bude? Pasivní schopnost zuřivost. Dobře, tady máme další poklady. Škoda, že nemůžeme podzemní
podzemním tunelem. A tak teoreticky bychom to mohli přeto. Tady to nikomu nepatří. No fakt, že jo. Budeme mít teda trošku přirozený ztráty, ale to nevadí. Tak, a ještě jeden. Morfik. Ty sebereš tohle. Ahoj, hoj. 5000, ty jsi šikovnej, Morfiku. A mohl bys sebrat i tohle, že jo, a ty seš konečně tady, 10 000, talisman zkůže nepřátel, co to dělá, útok, minus 44, útok zblízka. A mohl bys zajet sem, výborně, zabrat tohle, tohle, krása, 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 dobře, tak. A pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.